für noch ein Bier haben? Nehme ich dir Pivo. Gelber Wichser. Bitteschön. Hey Kumpel, wer will denn bei der Hitze knallen? Hey, come on. Du bist doch auch so nicht doch. Když se roztykáš v tom hicu, dobře, Miško, pořádně mu to udělej. Co, napijem se? Pít a co ještě? Na tom nic není, všichni jsou tady úplně splasklí. Hele, vem si nějakou holku. Máš pravdu. A drž hubu. Přemýšlel jsi, co s námi zítra bude? Jo. Schnappst du dir nicht eine von den Bräuten? Hele, vem si nějakou holku. A nech mě, já chci mít klid. Zatraceně, neškrábej. Co je s tebou, neřvi jak bejk. Steve, poslouchej, už to nedělej. Prosím, už mě nechceš? Já chci jenom jedno, abys mě neškrábala, rozumíš? Nejlíp vůbec neškrábat. Proč to říkáš? Takový zlý věci, klídek. Všechno bude pěkný. Sollen wir uns eine holen? Vezmeme si jednu. Odkud vlastně jsi, kámo? Z Montány? Illinois. Z Illinois. Ohio. Z Ohio. Ale sakra. Na sowas, aus Ohio. Něco takového, z Ohio. Ohio, reiß doch dich dran. Na to se spolehni, že z Ohio. Aus Ohio hand ich mal ein. Z Ohio jsem jednou znal. Jetzt wird ein bisschen anders aussehen. Ale vypadal trošku jinak. Naběhl na nějakou minu. Nic z něho nezbylo, zatraceně. Byl mu zhr. Tak to na to dojel. Ale dostal jich dost. Něco jsme spolu vypili. To tak se přichází už, no. Zatracený vedro. Od rána do večera sauna, kdo to má vydržet? Weißt du, wozu ich Lust hätte? Wie schnell zu meinem Kut? Diesen Scheißladen hier in Club zu hauen. Du Mistschwein! Pořád, pořádnej Club. Ty svině zmiz. Říkal jsem, že zmizíš. Nemůžu tě snít. Strašný, šikmovoký, strašný. Co jsem udělal špatně? Kvůli tobě riskuju hlavu. Nemáme ho trošku uklidnit? Nech ho na pokoji. Teď už je úplně hotový. Já chci pryč tady odsaď. Ich will weg. Já chci pryč. Was macht ihr mit mir? Co se mnou děláte? Hey, Kleiner. Hey, chlapče, není ti dobře? A nebo se ti nepostaví. Zmiz. Nebo dostaneš do držky. Nezrušuj se, nezrušuj se. Klídek. To je pro tebe. Udělej si pěknou noc ještě. Pojď. Já nepotřebuji tyhle sraní peníze. Neskoušej to ještě jednou, nebo tě zlámu kosti. Schovej si sílu pro karlíky, rozumíš? Hej! Bist du Charlie? Ty jsi karlík? Hej, warte, Kleiner. Počkej, počkej. Chtěl to. Steve. Steve. Gib mir die Pistole. Steve, dej mi tu pistoli. Wo ist Carol? Kde je Karola? Warum ist Carol nicht bei mir? Proč tady není Karola? Dej mi tu pistoli. Potom si o tom promluvíme. Já ti nedám. Já už to nevydržím. Každou noc slyším její hlas. Už jenom s ním voním. Když se odsaď tady nedostanu, se zblázním. Nechoď blíž. Dobře, dobře, uklidni se. Já jsem úplně klidnej.
Všechno je pryč. Už se nikdy tady z toho pekla nedostaneme. Nemáme šanci, všichni máme šanci, každej. Potom víš, nesmíš se zbláznit, to nemá smysl. Ale proč tady není? Proč není u mě? Už ji nikdy neudělám. Přemýšlej, o čem mluvíš. Za čas ji uvidíš. Vždyť už ji brzo uvidíš. Na to se musíš těšit. Myslíš? Fakt, pak si s ní vyrazíš, budeš pít, tancovat. Uvidíš ji. Už to nebude trvat dlouho. Dobře, Steve, OK. Skrýte se, přepad. Jsou tu karlíci. Ne, Steve. Steve! Idiot! Zatracený idiot. Jste v pořádku, kapitáne? Byl jste tam? Byl jste, jestli tam ještě někdo od nás? Slyšíte mě? Tady je červený, modrý příjem. Blížíme se k cíli. Cigaretu? Ne, díky. Za dlouho tam budem? Za pár minut, když nebudou problémy. Díky. Vypadá to tu dost klidně, co? Hey, Captain, wir sind jetzt im Anflug. Kapitáne, už jsme tady, klesáme. OK, připravte se. Budeme dolů a hned nahoru. Aby nás nedostihli karlíci. Běž dolů na 50 stop, ale dávej pozor. OK, 50 stop. Bojovníci posledního soudu. Když po nás začnou střílet, okamžitě stoupáme. Musíte vyskočit. Jasný, OK. Je to jistý, že tam někdo dole je? Jo, naši průzkumníci to aspoň zhlásili. Zatraceně, přidej plyn. My
Musíme nad řeku. Jsou na obou břehách, rozstřelí nás na kousky. Doleva. Nad řekou zpátky. Poslouchej, máš rozkaz. Musíš mě vysadit tam, kam já chci, jasný? Jestli chceš, aby ti ustřelili koule, já tě ustřelím, když okamžitě nebo kločíš. Dobře, dobře. Poletíme nad řekou, jestli budete chtít, tak vyskočte. Chcete? Jo. Až budeme nad řekou. Tady, to bude dobrý, ne? Nevím, jestli je to dost hluboký. Točíme. Jste připraven, kapitáne? Ano. Tak jsme tady. Hladký přistání a šťastnou cestu, čuráku. Předpokládám, že jste kapitán Morris, co? Správně. Jo, budete tady mít spoustu špáců. Ale chtěl jste to sám, jednu nám stejně uříznou hlavy. Sázím se, že karlíci tam sedějí někde v buši a popadají se smíchem za břicho, co myslíte vy? No jo. Jak se jmenujete? George Washington. Aby se to nepletlo, tak mi všichni říkají Washi. Okay, Washington. Dobře, Washington. No jo, mohlo to být horší. Jak je to daleko až na základnu? To záleží, co přijde na to. Na co? Na štěstí. A taky na to, jak můžete zacházet s těma věcma. Dobře, tak se spolehnu já na moje štěstí a vy na vaší stříkačku. Jak myslíte, kapitáne? Pane. Už bysme tady měli být. Vždycky klídek, kapitáne. A jsme tady. Also,
Jungs, das hier ist Captain Morris. Chlapci, tohle je kapitán Morris. Už jste o něm určitě slyšeli. No. Wer ist das? Bude tohle. Ich glaube, sie will sie auf die Mittelseite. Myslím, že vás chce dostat na stránky Playboye. Jsem reportérka Evening Postu. Jmenuji se Foustrová. Už nějakou dobu jsem ve Vietnamu. A co chcete zrovna tady? Je tady zase nezdravá oblast. Víte, říkala, že jste taky na základnu. Tak jsme ji vzali sebou. Lepší, než kdyby vyžila sama. Když už jste nějakou chvíli ve Vietnamu, tak asi víte, jak to chodí, co? Pozor, kam šlapete. Můžu tady být miny. Už zase to divadlo. Je to celkem daleko. No, můžete se plíst. Weiter. Pojďte dál. Jsme tady a musíme dál na jich. Doufám, že mapa odpovídá. Zapomeňte na mapu, musíme tamhle tudy. Kupředu. Pozor, na stromě. Kryjte se. Přestaňte střílet. Zatracená prasárna, to byl náš, ale ten už byl mrtvej. Los, wir müssen weiter. Musíme dál. Nehmt ihm das Soldbuch ab. Vemte mu knížku, jestli ji najdu, ten už je mrtvý aspoň 10 dní. Běžte napřed, kapitáne. Dobře, ale pospěšte si. To je paska rýků. Zatracený svině, jako svině. Každý pracuje svýma prostředkama, to jsou jejich. Já jdu napřed, kryjte mě. Malá vesnice, moc toho nezbylo. Všichni jsou mrtví, musíme být opatrní.
Možná, že jsou ještě karlíci v blízkosti. Co uděláme? Co navrhujete? Já nic nenavrhuju. Já budu nařizovat. Co se mi tu nelíbí. Hey, giúp đỡ con tôi bận. Říká, že to dítě je nemocný, mám se na ně podívat. Dávejte pozor, jestli je to léčka, tak nejdřív odbouhnu tu ženskou. Dělej, pojď. Hej, zůstaň stát. Stůj, rozumíš? Na, pozor, bomba. Jsme teda scéní v Karlíci. Zbláznete se, chcete si nechat ustřelit hlavu? Za tebou. Pokusím se dostat okolo. Krejně. Rozumíš? Krejně. Co je? Jsi v pořádku? Jo, jenom mám díru, jinak jsem v pořádku. Pomůžu ti. Na traceně. Achtung, Jane! Pozor, ženy. Musíte opravdu být blázen. Pryč, rozumím se. Los, zurück, zurück, alle zurück, wir sind hier. Spaß geht, Miss Mensch. Los, mach eine Verschnaufpause, komm! Ich habe nie Pause, ich geh. Los, vorwärts, schneller! Richtig, guck zu. Ja, hier ist es richtig, hier müssen wir lang. Jo, jo, tudy, tudy musíme. Nemůžu dál. Wie sieht's aus, Wash? Jako vypadá, Washi? Okay, passen Sie auf. Dobře, dávej pozor. Die hier, geben Sie besser mir. Tuhle mě radši dejte.
Schaffen Sie es noch ein Stück? Do každého ještě kousek? Jo, rozumím. Ale je na všechno nejlepší. Klidně mi tu bouchačku dejte. To nic, musíme dál. Zůstaň u Voši Carlosi. Ach was, ich komm schon allein weiter. Ale co, já můžu dál sám. Keine Angst, es ist halt... Žádnej strach, není to tak zlý. Tak jak to vypadá? Er hat sehr viel Blut verloren. Ztratil hodně krve. Er müsste sich eigentlich ausruhen. Měl by si vlastně odpočinout. Das geht im Moment nicht. To teď nejde. Aspoň než bude noc, musíme řece. Pak musíme ještě přes řeku. Tut mir leid, Wosch, aber wir müssen weiter. Mě mi to líto, Wosch, ale musíme dál. Pojď. Was soll die dumme Frage? Es muss gehen. Jestli to půjde, blbá otázka, musí to jít. Pojďte dál. Ve skalách se můžeme schovat. Posaďte se tu. Tady zůstaneme. Pokuste se usnout. Jo, Voši? Jo. Na. Myslím, že odpočinek udělá Vošovi dobře. Co myslíte? Henry? Henry, ano? Darf ich Sie mal was fragen? Smím se vás něco zeptat? Was haben Sie eigentlich für einen Auftrag? Co vlastně máte za úkol? Myslím, to je zvláštní, že vy máte něco dokázat, co nedokážou tanky a vrtulníky. Tak se teda ptám, co tu vlastně děláte. Rozumím. Přísně tajné. Sie lieben es nicht, viele Worte zu machen, nicht wahr? Nemusíte toho, vy toho moc namluvíte, co? No jo. Sakra, nenávidím tuhle válku. Nenávidím tuhle zemi. S tou strašnou páchnoucí džunglí. Ich habe meinen Mann und meinen Vater hier verloren. Ztratila jsem tady muže a tátu. John ist abgeschossen worden. Johna zastřelili. Und drei Wochen später. A o tři týdny později trefila raketa vysílací základnu, kde zrovna vysílal můj táta. Er hat gewusst, dass es mal so věděl, že to jednou takhle skončí. Und jetzt machen Sie weiter. A vy teď pokračujete. Sie keine Angst, dass Sie auch nemáte strach, že taky tak skončíte? Sicher habe ich Angst. Ale jistě mám strach. Aber ich will herausfinden, ale chci zjistit, ist, so jak je možný, že člověk najednou tak může zemřít. Glauben něco, co je tak důležitý. Myslíte, že to zjistíte? Nein, der Krieg ist für mich unerklärlich. Ne, válka je pro mě nevysvětlitelná. Nikdy nepochopím. Proč se lidi na sebe vrhají, proč na sebe střílejí, vrhají na sebe bomby. A nejhorší na tom, že člověk na to zvykne. Vy jste si na to nezvykl? Možná, že jich je tam víc ještě dole. Okay, sie sind weg. V pořádku, jsou pryč. Aber verhaltet euch trotzdem ruhig. Ale stejně se chovejte tiše. Sie hassen den Vietcong. Vy nenávidíte partizány. Ich hab keine Zeit, sie zu hassen. Nemám čas je nenávidět, já zabijím. Versuchen Sie zu schlafen, wir müssen. Pokuste se usnout. Ráno musíme dál. Glauben Sie wirklich, dass ich schlafen kann? Myslíte opravdu, že můžu usnout? Versuchen Sie es. Pokuste se.
nicht fahre. Není to pohádkový. A víš co, kdybych mohl, tak bych si tuhle hned koupil. Byla by to královna moří. A co ty? To by bylo něco, Henry, co? Eine wundervolle Idee. Jo, nádherný nápad. Nun sieh dir das an. Ist das nicht? Podívejte se na to, není to šílený. Ale něco takovýhleho, na to nemáme. Co ty? Ihr beiden schafft das schon. Ale vy to dokážete. Než to říkáš. Tento vysílač musí být umlčen, kapitáne. To stálý našeptávání působí jako droga. Musíte ho umlčet. Myslíme, že jste ten správný. Ačkoliv máte málo šancí. Ale musíte se aspoň pokusit, kapitáne. Že máte noční můru. Haben Sie für mich auch eine? Máte pro mě taky jednu? Otevřený. Žádný špatný krok. Pozor! Už tam brzo budeme. Máme návštěvu, kapitáne. Díky, pane. Jen se na to podívejte. Můj starý kámoš Ali. Je z největších, opravdu. Nejlepší. No jo. Co vám mám vyprávět? Vy víte, jak to bylo, co? Hej,
Durch die verfluchten Joints. Tu zatracenou trávu mám už pomalu fantazie. Erotický sny. Vidím ženu, jak se sem škrábl přes kameny. Jsem se zbláznil snad. Jak to? To snad ne. Tak, jen tak. To je přesně to, co už jsem si po měsíce přál. Žena. Vidíš, jestli nemá červený nechty? Já je totiž miluju. Hey, habt ihr nicht noch ein paar Bräute mitgebracht? Nemáte ještě pár ženských sebou? Hey! Deckung! Krise. Los, Entdeckung! Los, halt euch! Pospěšte si, zatraceně. Co tady ještě státy, co víte? Blázne, kryjte se. Wer hat hier das Kommando? Kdo tady má velení? Major Cash! Major Cash. Und wo finde ich den? A kde ho najdu? Schätze im Bunker. Počítám, že dole v bunkru. Nemůžete ho minout. Ruhen Sie sich aus, Wash. Odpočíňte si, Washi. Hier ist vielleicht ein Arzt. Tady možná mají doktora. Kde tady najdu doktora? Doktora jakýho? Podívejte se na ty psí syny. Major Cash? Major Cash? Já jsem kapitán Morris. Herzlich willkommen. Srdečně vás vítám. Was kann ich für Sie tun? Co pro vás mohu dělat? Ich habe einen speziellen Mám speciální úkol. Z vrchního velení. Já vám něco řeknu. Já seru na váš speciální úkol a seru na celý všechny ty čuráky z komanda. Pojďte se mnou. Všichni ty stráči, co se dějí v Saigonu, tam dřepějí na prdeli a vůbec nevědí, co se tady ve skutečnosti děje. Že jsme tady obklopeni chladnokrevnými zabijáky. Ty to mají všechno kulatý stolu a nevědějí nic o těch ostrostřelcích, ostřelovačích, opastích, nic. Nemám vůbec chuť nechat se obtěžovat nějakýma speciálníma úkolama. Tak, takhle to máme celý den. Každou chvíli ostřelit nějak našeho člověka. Co je tady za prasárnu? Dejte tu tabuli tam, kam patří. Ano, pane. Když tady nebude disciplína, tak to můžeme celý zabalit a prořežeme si hrdla navzájem. Promiňte, že tolik mluvím, ale musím to jednou konečně ze sebe dostat. Dva týdny jsme tu úplně odříznutí. Žádný posily a 24 hodin pod palbou. Zatracený vojáci. Všechno, co jenom dělají, tak tady sedí a kouří hašiš. Vůbec nevím, jak se s takovýhlema vojákama dá vyhrát válka. Jediný, co tu máme, jsou signálové rakety, bomby a nic pořádného k žrádlu. Že se utrápíme k smrti. Ale přesto si myslím, že čárlíky vyřídíte. Kouříte, ne? Děkuji. Ještě vás tady trošku provedu. Dívám se, že nás ještě tady nevykouřili. Možná, že čekají jenom na posilu, kdo ví. Něco nového? Ani to nejmenší. Člověk by mohl věřit, myslet si, že je to tady plný ráj. Chcete si poslechnout moji muziku? Myslím, že tady všichni pomalu zblázníme. Každý na svůj způsob. Poslechněte si to. Wundervoll. Nádherný. Tja, Geschmackssache. To je věc názoru. To je zpět píseň smrti. Verdammt, bist du Fleisch, oder? Zatraceně, jsi řezník nebo doktor? Řezník sice nejsem, ale kde říká, jsem doktor. Takže to srovnání bylo dobrý. Jasně, že to bylo nejlepší. Prosím tě, nehoř. Možná, že ho ještě budeš potřebovat. Možná, že ne. Dobrou noc. Gott sei Dank.
Das Schlimme. Díky. To nejhorší je za vámi. Mám pro vás, že přijde ještě něco k jídlu? Ne, díky. Ale Bier je vielleicht nicht das Schlechteste. Ale pivo by nebylo nejhorší. Povídám, že to dokážeme. Ty to dokážeš. Hej, Finger weg, lass das Junge. Pratky pryč, nechte toho kluci, jo? Nejsi tak špatná. Můžu pro vás něco udělat? Jo, dvě piva. Slyšel jsem dobře, dvě piva? Ano, dvě piva, prosím. Co to dělá? Pro vás nic. Na účet podniku, to je milé od vás, díky. Tak co, dítě? Promiň. Pěkná holka, jdi mi z cesty. Da. Na. Wasser zu bekommen ist, glaube ich, hier ein bisschen schwierig. Pivo tady dostat je trošku problematický. To bude dobrý. Wo ist Morris? Kde je Morris? Oh, ich glaube, der ist dabei, dem Kommandanten zu erklären, was er hier überhaupt will. Vysvětluje mu, co tady vůbec chce. Okay, erzählen Sie mir mal was. Vyprávějte mně něco o vašem tajném úkolu. Nemůžu, je to tajný. Hören Sie auf. Ale nechte toho. Sogar Charlie weiß, dass dokonce Karlíci vědí, že jste pod na cestě. Für welchen Scheißdreck hat man Sie zum Kriegen? Straček vás poslali chcípnout. Ich hab schon gebeten. Saigon wurde mir langsam zu langweilig. Saigon už byl moc nudnej. Nevyprávějte mi takový bláboli. Saigon je největší bordel, tam se nemůžete vůbec nikdy nudit. Tak pod Saigonem. Vyšplujte to. Co je s vámi? Promiňte? Můžu mluvit chvilku s kapitánem? Jsem major Cash. Fosterová, reportérka. Potěšilo by mě, kdybyste řekl vašim mužům, už dlouho neviděli ženu, takže to je chápejte, paní Fosterová. Život je tady prostě jiný, než byste si představovala. Budete si na to muset zvyknout. Kdo se dobrovolně vydá do pekla, musí snášet i hic. Prosím, sedněte si, paní Fosterová. Víte, právě prohrávám tuto zatracenou válku. Někdo ztrácí nevinnost, někdo hlavu. Ta hromada šikmovokých nás tady přibyla na tomhletom pahorku. A celá vietnamská armáda se nás pokouší vyhladit. A jedním jediným zavšiveným vysílačem nám tady Karlíci kazejí morálku. Jejich zatraceně chytrá propaganda jich odrovná víc než náš napalm. Nic si z toho nedělejte. Kdyby tady nikdo nestřílel, tak by mi tady něco chybělo. Zatraceně. Das ist aber ein bisschen weit, würde ich sagen, so etwas trošku daleko. To přeháněj. Bleiben Sie, wo Sie sind. Zůstaňte, kde jste. Hey, was soll denn das? Was ist denn da los? Co to je? Co se tam děje? Die ganze Scheiße geht hier hoch. To svinstvo přichází ze zhora, musíme ven. Přestaňte řvát. To je jenom bedna se světlicema. Zhasni to svinstvo. Američtí vojáci, svlékněte vaše uniformy. Svlékněte a zahoďte je. Běžte domů. Irgendein Mädchen wird auf dich warten. Čeká na tebe dívka. S roztrženýma rukama. Taky ji nesklám. Nechci tohleto zatracený rádio slyšet. Proč posloucháte ještě to, co vám říkají vaši důstojníci? Posílej vás do palby a sami zůstají v jistotě bunkru. Udělejte jednou to, co chcete udělat. Nechoďte tam a nestřílejte. Nechceš trošku snít? To je to nejlepší, co můžeš ve Vietnamu najít. Trošku si chceš zalétat, ne? Dobře, pro mě, za mě. Máte toho hodně? Na lítání to stačí. Víš, jak dlouho jsem už neviděl ženu? Myslím, že nejsem ta, co hledáš. A já ještě jsem s tebou neskončil. Pustně. Pustně, řekla jsem. Ta malá má strach. Možná, že se jí ty budeš líbit. Poslušte si, chlapci.
Nesvíce, dnes jsme čekali na tebe. To se ti bude líbit. Komm, sei ein bisschen lieb zu uns. Tak pojď, buď nám trošku milá, ano? Je pěkná, ano? Du solltest dich freuen. So ein Haufen netter Jungs findest du so schnell nicht wieder. Takových pěkných chlapců hned tak neuvidíš. Jseš přesně naše číslo. Nesvíce, tak pojď. Wir wollen wirklich jeden nur einmal. Víš co, my chceme každý opravdu jenom jednou. Podívej se. Hey Tommy, lass doch mal ein bisschen was übrig für uns. Tommy, ale nech pro nás něco. Chci ji nahou. Tak pojď, nesvíce. Du willst es nur nicht zugeben, du bist doch... Janda, ty si chceš taky užít, jenom to si to nechceš přiznat. Přestaňte! Řekl jsem, přestaňte! Okamžitě ji puste. Co se tady děje? Verdammter Hühnerficker! Zatracený píchači. Philips? Ja, sir? Philipsi, ano, pane? Ich habe Appetit auf frisches Obst. Mám chuť na čerstvé ovoce. Wirklich sehr angenehm. Opravdu, teď bych si dal. Sehen Sie den Baum dahin? Vidíte tamhle ten strom? Ja, da steht einer. Ano, tam jeden stojí. Na fein, dann werden Sie uns jetzt Dobrý. Etwas Obst besorgen. Tak nám teďkon obstaráte trochu ovoce. Und das ist ein Befehl. A to je rozkaz. Ja, ano, los, pane. Raus, Jungs, hat die frische Luft. Dělejte, dělejte na vzduch. Na los, Philipp, tak dělej, Philipsi. Kreš dich mal, du Arsch! Ukaž nám to nejlepší ovoce. Kolik mi prdel. Vy se tady ještě pořád, Philipsi? Rychleji. Na los, lauf schon! Tak dělej, běž. Sázím se, že nepřijde zpátky, jednak o tisíci. Tak na to zapomeňte. Nepřijde, přijde, nepřijde, saďte se. Možná, že to přece dokáže. Jste blázní tady. Samej blázen. Právě se pokoušel mě znásilnit. A Keš jednoho poslal z nich do džungle, aby natral ovoce. To nedokáže. Prostě chce zabít. Aby jste tomu nevěřili, ty ostatní se tomu smějou a sázejí se. Válka je taková. Co to má znamenat, že válka je taková? Jo, stávají se bláznivé věci. A my nemůžeme ani nechceme tomu zabránit. Já už nevím, jak jsem tady moc dlouho. Nevím, co je správný nebo nesprávný. Warum erzählen Sie mir das überhaupt? Proč mi to vlastně vůbec říkáte? Ich renne raus und schlage alle zusammen oder sowas? Měl jsem vyběhnout a všechny pobít, nebo co? Sie sich eingelassen haben. Vždyť oni věděli, co dělají. Myslím, že všechno, co se tady děje, je perverzní. Das merken Sie erst jetzt? To jste postřehl teprve teď? Krieg ist immer pervers. Válka je vždycky perverzní. Sie wissen das. Vy to víte? Und machen trotzdem mit. A přesto spolupracujete. Leise! Novida. Thank you.
Jetzt hat sich eine Lieblingsmütze verabschiedet. Das ist recht aus für eine obligierende Schipitze. Danke, vielen Dank, Philipp. Díky, děkuju, Filipsi. Es war mir ein Vergnügen. Bylo mi potěšením. Mistschwein, verfluchtes. Zatracený prase špinavý. Dej si práska. Něco jsem vám přines. Wie geht's Ihrem Arm? Jak se daří vaší ruce? Ich weiß nicht. Nevím. Sie werden ihn wohl nicht abschneiden, aber ich werde ihn nicht spielen können. To bych nemohl už hrát. Wo haben Sie gespielt? Kde jste hrál? Albrechts. V Albrechtsi. Greenway. Waren Sie gut? Byl jste dobrý? Ich nehm's an, aber das ist doch jetzt ale to je teď jedno. Richtig, Mann. Správně. Was macht das schon? Co s tím teď? Ein echter Märtyrer. Jinak by člověk mohl být správným mučeníkem za svatou zemi. No ja. Sie werden es schon schaffen. Das sagen Sie so. To říkáte jen tak. Ist doch nur die Frage, wie ich aussehen werde, wenn ich es geschafft habe. Otázka, jak bych vypadal, kdybych to dokázal. Myslím, někdy si myslím, že jenom s ním. Hrozně bláznivý sen. Doufám, že se brzo probudíte. Jo. Also, ich wünsche Ihnen was. Tak, vám přeju. Bis bald. Carlos? Captain? Hey, Captain. Kapitáne. Ich rauche nicht. Já nekouřím. Und wenn ich Schokolade esse, a když jim čokoládu, dann esse ich nur weiße. Tak jenom bílou. Mléčnou. Ich werde das Zeug einem Waisenhaus schicken. Pošlu to do sirotčince. Er ist so großzügig, doch er macht immer alles. Nehrduj s kapitánem, je tak velkorysej. War ein tolles Ding, das du dir geleistet hast. To byla dobrá věc, jak to udělal. Jsi mu ukázal. Cola. Kolu? Hned. Hey, habt ihr schon die Riesenmöpse hier gesehen? Ah, die sind ungefähr so groß wie deine. So sind wir tak velký jako tvoje. Zeig mal her. Ukaž to sem. Wahnsinnig, ja? Nein, Herr, nie. Hey, das ist aber mein Heft. To je moje. Muss ich den Schweiß von der Stirn. Vem si za tohleto. Ja, siehe das an, ungefähr so wie meine Rudi. Podívej se na to, vypadá to jako moje Rudka. Ich hab dir davon nie erzählt. Vyprávil jsem ti o ní. Tanzmäuse. Ich werd verrückt, jetzt kommt das Mist von Blasen durch die Wand. Uch so ist, da ist das nie. Scheiße! Scheiße, Wosch! No, prdele, Woschi. Jetzt kriegen sie uns am Arsch! Máme za prdelí. Lidi, chci vidět lidi. Morris! Morris!
co chceš této zemi. Neposlouchej důstojníky, neposlouchej, co ti říkají. Svlékni si uniformu, běž domů, americký chlapče. Nestřílej na lidi, co ti nic neudělali. Tvoje matka na tebe čeká, tvoje dívka. Ani hnout, přítelíčku. Sind Sie immer noch so scharf auf den Auftrag gehen? Pořád ještě chcete ten úkol splnit? Ale co, nejprve se musím daruce dostat. Co je s Voschem, dostal se z toho? Mich erwischt es nicht so schnell. Mě tak rychle nedostanou. So ein kleiner explodierender Berg kann mich doch nicht ins Grübeln bringen. Taková malá explodující hora mě nemůže vyvést z míry. Tak fajn. Charles haben sie weggeschleppt. Ob sie entkommen konnte, weiß ich nicht. Jane? Myslím, že již mouky otáhli, kde to nevím. A co si myslíte, kapitáne, kdybychom se my dívali na to, jak vy chcete splnit váš úkol? Můj úkol zní zničit ten vysílač, který nahodává morálku. Víte, kde je? Nevím to přesně, ale myslím, že ho najdu. Americký vojáku, odhoď zbraní, než bude pozdě. Běž domů, běž tvé rodině. Co chceš této zemi? Nestřílej na lidi, kteří tím jsme udělali. Běž domů, americký vojáku. Slétni uniformu a běž domů. Zapálíme. Wer ballert denn da auf uns? Pro nás cílí. Das werden wir gleich haben. Uvidíme. Wenn ich raus bin, dann gibt er mir Feuerschutz. Až budu venku, tak mě budete krýt. Das sind welche von uns mit ein paar Bräuten. To jsou nějaký naši.
habe mit dem Krieg nichts mehr zu tun. Válku nemá nic společného, rozumíte? Právě proto si sníš jeden zatracený vysílač, kapitáne. Už jste pomyslel na to, že byste se mohl mýlit vy a že oni mají pravdu? Jo, tak se na to podívejte. Dávejte pozor, Voši. Půjde tam s Carlosem. Dobrý, pojď, Carlosi. Tady jsi vetřelec amerických vojáků. Patříš domů. Běž domů, americký vojáku. A když tě nenechají, tak zapty, kteří tě nenechají. Ti, kteří tě sem poslali, chtějí tvoje neštěstí. Jsou to váleční zločinci. A zločince musíte zneškodnit. Zastřelte je. Kdo není s vámi, je proti vám. Ať žije solidarita pracující třídy. Svině. Scheiße. Nicht bewegen, Bosch. Nehebej se, Boschi. Ganz ruhig, mein Junge. Klíde, kluku. Es ist vorbei. Tak, to je konec, kapitáne. Ach, Junge. Oh. Ale co? Ich glaub, ich bin auf den falschen Zug gesprungen. Myslím, že jsem naskočil do špatného vlaku. Myslím, že už mě nemůžete pomoct. A já vám nepomůžu splnit váš úkol. Nechte mě prostě taky. Nějak se z toho dostanu. To je mi líto, Voši. To by bylo. A co teď? Přece nemůžete plavat na tom člunu. Richtig. Jo, jo, správně. Já vyskočím. Ein bisschen Glück, die Strömung sich schon an den richtigen Platz schreibt. Trošku štěstí. Ich kann nichts mehr für dich. Zanese na dobré místo. Nic pro tebe víc nemůžu dělat. Viel Glück, Wash. Takže ti přeju hodně štěstí, Voši. Snad to dokážeš. Pár cigaret, Sirky. Co mám dělat s cigaretem? Teď víte, že nekouřím. Člověk neví, kdy začne. Možná se vám budou hodit. Máte perfektní humor teda. Tak, na viděnou, Boši. V bordelu Saigonu. Proč ne? Hey, Captain. Kapitáne.
It's a jolly good fellow. He's a jolly good fellow. A jolly good fellow he is. For he's a jolly good fellow. He's a jolly good fellow. Čertu s váma. Moje noha. Američtí vojáci. Rádi by vás přivítali v naší zemi, ale ne jako vojáky. Bojujte proti vašim pravým nepřátelům. Ať žije přátelství všech socialistických sil. Danke sehr.
Wie alt bist du? Kolik je? Ich würde sagen 15. Řekla bych tak 15. Ja, 15, nicht wahr? Jo, 15, že? Du darfst mir nicht antworten, habe ich recht? Ty mě nesmíš odpovědět, že? Vielen Dank für den Reis. Děkuju za rýži. Henry, já jsem tady. Tady. Tady nahoře. Nech mě. Ihr Schweine. Zatracený svině. Prasata, zatracený svině. Přestaň tím, to nepomůže. Kdo seš? Je mi líto, nemůžu tě vidět. Kdo to byl? Kdo tě takhle zřídil? Krasy, tady jsou všude, ve dne v noci. Zatraceně, pryč. Nemá to smysl, nedokážeš to. A ten druhej? Der andere ist tot. Ten je mrtvej. Die verdammten Ratten haben ihn fertig gemacht. Zatracený krysy ho odrovnali. Ah. Die Ratten. Čekáme. Aber Sie haben mit ihnen keine Schwierigkeiten. Ale neočekáváme problémy. Určitě mi řekněte, co je na těchto fotkách. A nebo strávíte ještě jednu noc mezi krysama, jestli to chcete. Verraten Sie mir etwas über Ihren Auftrag. Prozraďte mi něco o vašem úkolu. Sie werden nicht lebend hier rauskommen, wenn Sie nicht reden. Jinak se tady odsaď nedostanete. Packen Sie endlich aus. Tak konečně. Mluvte.
Reden Sie, was ist das für ein Auftrag? Co je to za úkol? Svině. Dejte mi ruku. Kommen Sie. Pojďte. Wir müssen uns beeilen, schnell. Musíme si pospíšit rychle. Tamhle. Ist der verdammte Sender? Tam někde je ten zatracený vysílač. Myslíte na tom šlunu? Ano. Kde je anténa, musí být i vysílač. Jsem si jistý, že ta vysílačka ve šlunu. No, měl bych se tam podívat. Počkejte tady. Jane. Sie warten am Ufer auf mich, wenn Sie jemanden kommen. Počkejte na mě na břehu. Kdyby někdo šel, tak křičte.
Achtung, Achtung. Pozor, pozor. Wildkatze an Kojote. Divoká kočka Kojotovi. Können Sie mich hören? Slyšíte mě? Přepínám. Kojot. Udejte pozici, přepínám. Tady divoká kočka. Neznám moji pozici přesně. Jsem asi 50 mil jižně od pozice 371. Rozuměli jste mi? Karlo. Du bist meinetwegen gekommen? Ty jsi přišel kvůli mě? Ich glaube ja. Myslím, že jo. Willst du wissen, warum ich das alles getan habe? Chceš vědět, proč jsem to všechno udělala? Nechci to vědět. Wozu auch? Na co taky? Ich habe es getan, weil ich euren Udělala jsem, protože jsem chtěl ukončit vaši zatracenou válku. Tarní, kde by to mělo být? Říkal 50 mil jižně. Steve je mrtvej. Už mě pro mě nic neznamená. Já vím. Nikdo pro tebe nic neznamená. Buď to si myslí, že jsem se zbláznila, nebo že jsem zráce. Karlo, já tě nechci odsuzovat. Před nedávnem jsme měli ty samé ideály, ale od té doby jsme se pěkně teda rozešli. A co, to si nespomínáš, když jsem vám pomáhala spalovat vaše povolávací rozkazy a když jsme protestovali mitři proti válce? Na to si zapomněl? Ne. Jenom jsem změnil svoje mínění. Jistě, Henry. Bohužel lidé mění svoje mínění. Vím, že jsi sem přišel, aby jsi umlčel hlas, který vojáky vyzývá ukončit válku. To je tvůj úkol, že? Ano. I ty jsi věřila tomu, čemu jsem věřila já. Chtěli jsme, aby imperialismus zmizel. Já jsem to nechtěl tak, jako ty jsi to chtěla. Ty říkáš, že chceš, aby imperialismus zmizel a přitom bojuješ za sovětský imperialismus. Jseš opravdu zatracený idiot. Možná, že jsem zatracený idiot. Možná, že jsem si měl střelit kulku do hlavy jako Steve. Steve? Sám se zastřelil? Ano, protože už to nemohl snášet. Věděl, že tady někde seš a věděl, co děláš. Nechtěl tomu věřit, ale každý den slyšel tvůj hlas. Tomu ti nevěřím. To není pravý důvod. Nemohou snášet tuto válku. Nechtěl vidět, jak tento národ je trápen. To je pryč. Letadlo jsou na cestě. Jane, rychle pryč. Za chvilku to tady bouchne.
ein Feuer unterm Arsch machen. Trošku jim tam podpal prdel. Cílej, jasný. Pokusíme se vzít kapitána Morrise na palubu, přepínám. Běžte, běžte. Henry! Henry! Lassen Sie mich los! Nechte mě, puste mě. Henry! Weg mit euch! Běžte pryč.